problém? Čus lidi, já si tam u dalšího videa a dneska tady máme setup tuty M4, která teoreticky není moje, je vlastně Zugiho, proto bych to pojmenoval prostě a jednoduše Zugiho setup, jo, takže takhle se nejspíš bude jmenovat i název videa. Jdeme na to. Podělaný vedro. Jo, a teď jste viděli prostě, jak přibližně se s tím střílí, a prostě klasická M4 v základu Fairsoftu. Vnitřnosti vám popisovat nebudu, protože to je základ. Jo, je to Cima M4 URX Sportline 3 nebo něco takového to je. A teď si to popíšeme, takový ty vnější upgradey, co jsem tam prostě namontoval a prostě chápeme se. Takže začneme tady od pažby. Pažba je klasická, která k tomu byla, tuta tlustá, protože v tom je vlastně schovaná baterka s gumovou krytkou pěkně, že vás to je příjemný takhle na rameno, že to tam pěkně drží a nesklouzává to. Plus tady je gumička normální s 2 lightstickama, protože lightsticky se vždycky hodí, když jdete na nějaký noční akce, samozřejmě takovéhle věci, nebo prostě nebudu vám tady popisovat, k čemu jsou lightsticky. Plus vysprejovaná 26, protože to mám skoro na všech zásobníkách, je to moje oblíbené číslo. A zásobníky jsou klasický M4kový. Z nějakého důvodu do téhle zbraně nepasujou moje tlačný zásobníky, co používám do svý, proto to používá jenom vysokokapacitní na 300 nábojů. Plus vlastně, když třeba tady, jak jste mohli vidět, jakoby odstřeloval s tím magnifierem, tak tam byl tu ten
ten menší zásobník do MK12 vlastně, ten tam taky pasuje. Mířidla vlastně v základu byly klasický mužka a hledí sklapovatelný. To jsem sundal. Máme tady magnifier s holografickým zaměřovačem. Ten holografický zaměřovač, na ten jsem točil recenzi, takže to máte tady v kartě, nebo tady, jedno z toho, tady. A můžete se kouknout na recenzi. Ten magnifier teprve točit budu a nevím, já prostě ten magnifier nejsem nějaký jeho zastánce a Fairsoftu mi to přijde zbytečný a prostě mi to nějak extra nesedlo, jako je to pěkná věcička, jo, vypadá to takhle pěkně, ale prostě přijde mi to zbytečný. No. Pokud nevíte, co to je to vlastně přibližovací optika, vlastně, ale nemá žádný zaměřovací bod, je to vlastně, musíte mít k tomu nějakou tutu, buď nějaký tubusový red dot, anebo tu ten kolimátor, tuto klasický holo. A můžete se koukat, ono vám to přibližuje tu tečku, že to máte vlastně přiblížení, anebo to může mít takhle odklopený a koukat se normálně do red dotu, nebo do toho hola. Grip je vlastně jednoduchý, tu ten sklopený vlastně, pokud si říkáte, že co to je, že to vypadá divně, tak ano, je to divný. Nekupoval jsem tam žádný prostě to, protože Zugi tam měl klasický na konci, tu ten vertikální, který já moc nemusím ještě takhle daleko na konci úplně toho předpažbí, že to bylo strašně daleko, tak jsem prostě jednoduše vyrobil z kousku dřeva tu ten grape, který prostě je to příjemný a nahoře tady vlastně je pogumovaná ryslišta, aby to prostě pěkně sedlo na prstíky, že ano, protože vojáci jsou docela slečinky a potřebují mít pohodlí. Poslední věc, co tu máme, je tlumič, takový ten klasický M4 starý, dlouhý tlumič, plus je obalený tou látkou. A jestli se ptáte proč, tak je to vlastně z toho důvodu takový to hraní si na reální vojáčky, protože vlastně když vystřelíte v realitě pár zran z tlumiče, tak z něho jde teplo a taková ta takzvaně fata morgana. A když se koukáte optikou skrz to, tak se vám prostě začne vlnit to zorný pole v té optice. A dal jsem to na tu zbraň, kvůli tomu, že to má ten magnifier, takže to může mít takový ten poloodstřelovací jakoby režim, řekněme, nebo prostě marksman, že to může plnit funkci marksmana takzvaně, proto jsem to tam jakoby dal. A to je asi tak vlastně všechno k tomu jednoduchému setupu. A popruh vlastně ještě tady chybí a ten si můžete dát, když tak sem na tu ty vočka, prostě dvoudobý popruh kolem krku, ale na střílení se moc u té zbraně nepoužívá. Nebo my ho nepoužíváme alespoň. Jo, a to je všechno vlastně k tomu jednoduchému setupu. Vidíte, že to má vlastně ještě, což nemusím ani zmiňovat, že to má prostě nalakovaný na teoreticky tu pouštní barvu. Což jako se to do našeho prostředí nějak extra nehodí, ale tak Zugimu se mu to líbí, tak proč ne. Já to nebudu okecávat, prostě takhle jednoduchou zbraň, prostě skoro v základu, namontoval jsem tam prostě jenom pár věcí, tak prostě tady nechci dělat nějakýho chytrolína ze sebe, že jako jo, koukněte, prostě vytuněná zbraň, setup bůh ví jaký. Ne, je to prostě klasická zbraň, já jsem ji chtěl jenom ukázat, kdybyste se ptali, co všechno mám za zbraně. Pomalu takhle budu točit všechny setupy mých zbraní. Už vyšla vlastně moje M4, ta vyšla jako první. To je vlastně trošku už vymakanější, řekněme, tam je PK a všechno. A můžete se kouknout, zase to dám do karty. Já nevím, na jaké straně to je do prky. Srnky. Nevím, kde jsem skončil, takže... Kdybyste se vlastně měli ještě nějaký dotazy k tomu, tak pište jednoduše do komentářů, vždyť vy už to znáte.
Budu moc rád za like a všechny ty blbosti samozřejmě. Odběratele jsme oslavili 666, samozřejmě budu rád, když dáme někdy tu 1000. Bylo by to super, takže prosím šup, lupni ho tam a čus!